Takže zde lidi ty pumpíš a dnes tu něco řekneme k dělové lince oko suchých. Dle unikových fotek to vypadá, že nová postava nebude škodit pouze Danovi. Měl by se s ní zaplést sám David. Uvidíme, jestli Zdeně bude nevěrný. Každopádně doufám, že jí znova nevěrný nebude, tohle už si Zdena opravdu nezaslouží. Nezdá se mi to moc jako originální děj, co si budem. Takže ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu. Strašně se toho vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.